Krásný den. Začíná Express Hradce Králové a i dnes vám přinášíme informace z našeho města. Pohodlně se usaďte, začínáme. Malšovický nadjezd dlouhá léta nikomu nepatřil. Jeho vlastníkem nebyl kraj ani město. Nyní se situace pomalu začíná řešit. Most, který vede od koupaliště Flošna směrem do Malšovic, se dlouhá léta opravoval pouze slovy. Ale na činy nikdy nedošlo. Problém byl v tom, že 40 let starý most doposud neměl majitele. V zájmu uchopení vlastnictví a dohody o tom, kdo bude s mostem dále nakládat a také zajistí jeho bezpečnost, jsme se dohodli s krajem na přípravě jakési poměrně složité smlouvy, kde se město uvolilo k tomu, že zakonstatuje své vlastnictví nadjezdu a zároveň jej daruje kraji. Minulý týden na mostě opilý řidič naboural do zábradlí, které zničil. Donedávna nebyl nikdo, kdo by to opravil. Magistrát města ale tyto drobné úpravy vzal na sebe. Podle mého názoru je třeba zajistit bezpečný průchod a průjezd přes nadjezd. Tak jsem zadala pokyn technickým službám, aby tu opravu současnou provedli. Odhaduje se, že v příštím roce by měla vzniknout projektová dokumentace. V následujícím roce by se pak začalo s velkými opravami. Prostor před zimním stadionem v Hradci Králové bude mít novou podobu. Frekventované místo získá například nové cyklostezky. Vznikne tam parkoviště a vlastně celý ten veřejný prostor mezi zimním stadionem před sady třída ČSA, tak celý bude vlastně rekonstruován, celý ten prostor a hučákem samozřejmě. Před zimním stadionem vznikne například dostatek míst s cyklistickými stojany. Do tohoto projektu město schválilo investici ve výši 16,5 milionů korun. Přesné náklady bude znát až po výběru stavební firmy. Momentálně probíhá výběrové řízení na zhotovitele, které musí projít schválením orgánům v radě města v červenci. Poté bude uzavřena smlouva se zhotovitelem a ke konci září proběhne realizace. Hotovo by pak mělo být v polovině příštího roku. Je reálné, že roboti jednou nahradí doktory? Kdo ví, každopádně tým z Hradecké univerzity se jako jediný český zástupce kvalifikoval do mezinárodní soutěže. Jejím cílem je vytvořit autonomní robotický systém, který dokáže vnímat prostředí a také na něj aktivně reagovat. Nejde jen o prestiž, ve hře je také 10 milionů amerických dolarů. O ně usiluje 77 týmů z 19 zemí světa. Bělecká střelnice je evropsky významnou lokalitou. Toto chráněné území se navíc má v těchto dnech stát i přírodní památkou. Čolek horský, ještěrka živorodá nebo vášky jasnoskvrné. Jejich domovem je právě lokalita Běleč Střelnice, území ale chátra. Se podařilo najít schodu mezi státní ochranou přírody, řekněme tou veřejnou ochranou přírody a i mezi zájmy městských lesů a našel se dobrý kompromis tak, aby toto unikátní přírodní území bylo zachováno i pro další generace. Střelnice je chráněna kvůli výskytu vášky jasnoskvrné. Je to jedno z posledních míst v kraji, kde ji můžete vidět. Pokud se lokalita stane přírodní památkou, dojde na obnovu vodních tůní, které váška potřebuje. Pro návštěvníka si myslím, že to neznamená vůbec nic, tam naopak by bylo dobrý, kdyby tam byl ještě větší, nemyslím, že pohyb lidí, ale spíš je právě problém s tím, že tam příliš zarůstá. Takže by se tam hodilo sekat nebo udržovat to přece, nebo to bývalá střelnice, kam dopadala munice, kde to vybuchovalo, kde to bylo bez lese. V lokalitě se ale nic neděje a proto zarůstá. Titul přírodní památka by to mohl změnit. Víc už se nám toho do Expressu nevešlo. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Zatím se mějte krásně a těším se brzy na viděnou.